Tento pořad vám přináší herní kupóny. Ověřený online prodejce kupónů pro Steam, Xbox, PlayStation a PaySafeCard. Rychle, výhodně a třeba mobilem. Dovolte mi vás přivítat u dnešního Steam souhrnu. Série, ve které si představíme zajímavé tituly, které by vám neměly uniknout. Ale jako vždy, nejdříve začneme s novinkami. LEGO je hračkou pro děti i dospělé. Od začátku, kdy se poprvé objevily kostičky na herním prostředí, uběhla nějaká doba. Ale i tak, dodnes vycházejí další díly, které jsou velice zábavné pro hraní. Tentokrát se jedná o LEGO Movie 2, který vychází ze své filmové podoby. Usednete ke stavebnici vy nebo někdo z vaší rodiny. Než tak učiníte, budete muset zaplatit 30 euro 770 korun. Děti necháme u LEGO a dospělí si zaprasí auta od Dirt Rally 2. Projedete se po známých závodních lokacích, vytvoříte si schopný tým, vytuníte si auta a samozřejmě budete i řídit. Velký výběr aut vám zaručí, že si oficiální FIA šampionát velice užijete a kdo ví, třeba ho i vyhrajete. To vše poznáte po zaplacení ceny 55 euro 1410 korun. A nyní je čas na slevy. Game Changer je krásná charitativní slevová akce, která nabídne nevšední hry, které si o to více užijete. Shadow Tactic je taktická strategie, kde si vychutnáte krásné Japonsko za 16 euro 410 korun. Layers of Fear, kde se budete bát za 5 euro 130 korun. A nebo si zde můžete zakoupit Holy Potato, kde vyrábíte zbraně. Mezi nejhranější hry v poslední době patří i Hunt Showdown, který se aktuálně nachází ve slevě. Od vydavatelů skvělého Crysis zde máme PvP akci z prvky PvE. Zde budete rádi za skvělého parťáka, který vám pohlídá záda. Mohlo by se totiž stát, že vám v nich skončí nůž. Lovit můžete za 21 euro 540 korun. Být pirátským asasínem? Proč ne? Necelých 10 euro 260 korun. Baví vás Call of Duty, ale chybí vám tam nějaké taktické postupy. Insurgency Sandstorm je přesně pro vás. Popadněte zbraně, domluvte se s týmem a zautočte na nepřátele nejlépe, jak umíte. 24 euro 620 korun. Včera bylo skvělé datum. 28.2. konečně vyšlo Space Engineers a vy si tak můžete užít plnou hru. A tím užít, to myslím opravdu. Protože na oslavu opuštění Early Accessu je hra zdarma dostupná po 3 dny na vyzkoušení. Není to váš šálek čaje? Tak co takhle hrát přes víkend Deep Rock Galactic? BDS dwarfové, kteří to umí s rotačním kulometem? To zní dost dobře! A pokud ne, tak je tu Fear the Night, které má ale smíšené hodnocení. A toto je ode mě pro dnešek vše. Já doufám, že se vám tento Steam souhrn líbil a pokud ano, tak určitě nezapomeňte dát palec nahoru, abych viděl, že je o tuto sérii stále zájem.